Začátkem června se už po 16. rozjel boj o body ve 14-dílném seriálu Extraligy v požárním útoku. V níž loni královali petrovičtí hasiči z okresu Třebíč a ženy Nevcehle z okresu Jihlava. Mimochodem vítězky posledních 4 ročníků. Hned první závody ovšem ukázaly, že letos je nečeká lehká cesta za obhajobou titulu. My se dnes zaměříme na soutěž mužů, která zná po úvodních 2 kolech jméno jediného vítěze. Jsou jimi hasiči z Nevcehle, kteří se do extraligy vrátili po roční pauze, a to ve velkém stylu. V úvodním kole v Letohradě Kunčici si borci z Vysočiny připsali vítězný čas 16,64 sekundy. O den později v Žernovníku jim přísun plného počtu bodů zajistil jen o 13 setin horší čas. To družstvo, kterým teď máme nominovaný, tak určitě má docela velké zkušenosti závodní. Takže i když máme změnu na postech, tak si troufnu říct, že tam jisté zkušenosti jsou a i trochu to štěstí samozřejmě a daří se nám, jsme za to rádi samozřejmě. No. Příprava zimní samozřejmě nějakým způsobem probíhala, jo, o tom to samozřejmě dneska je potřeba s tím počítat a asi jsme to snad nepodcenili, že to bude dobrý, že si myslím, že jako naběháno je, takže to snad bude. Nevcehle, prostě to je jak mančaf z jiné planety, prostě to je, oni jsou sehraní, ti kluci, oni prostě ať to postaví jakkoliv, prostě, tak oni jim to šlape po každý. Teď jsme tento družstvo doplnili zase spíš než z mladých jako kluků, tak z těch starších řád, rádoby starších teda, který jsou samozřejmě už oženění a ty rodiny mají založený, takže už mají čas zase závodit a pro nás je jenom výhoda to, že jsou vyzávoděný, že oni někdy si taky závodili, vyhrávali docela na dobrý úrovni, takže pro nás je to určitě pozitivní. Nejen borci z Nevcehle měnili složení svého týmu, ať už drobné či větší změny provedla během zimní pauzy řada družstev. Platí to i o hasičích Trnavy, kteří loni obsadili v celkovém pořadí 4. příčku. Na stejné pozici zahájili i nový ročník. V dalším závodě obsadil teprve se sehrávající tým 12. místo. Poměrně jsme obměnili letos tým, máme 5 nových lidí, takže budeme rádi, když se udržíme v první desítce. Od těch nových kluků, co přišli do týmu, je to strašně tvrdý trénink, musí se v podstatě všechno naučit znova, protože kluci z proudu šli na koš. Musí se prostě učit všechno od základu, jako kdyby začínali. Změny v sestavě provedly i několikanásobní vítězové extraligy z Plumlova. I proto, že v minulém ročníku skončili na 8. místě. Hned v úvodním závodě, v němž předvedli čas těsně nad 17 vteřin, dokázali 3. místem, že to s návratem na medailové pozice myslí vážně. A to i přesto, že v Žernovníku už to tak slavné nebylo a plumlovští obsadili poslední bodovanou 15. příčku. Posílili jsme na postu rozdělovače. A klub, co běhal loni rozdělováč, přešel letos na Savice. Posílením na postu rozdělovače se zkvalitnil ten útok dopředu. Že si myslím, že je otázkou času, kdy to začne běhat, tak jako to běhalo třeba před těma 2 rokama. K týmům, které neprovedly žádné velké rošády v sestavě ani na postech, se řadí zejména obhájce extraligového titulu Béčko Petrovic. A sehraná sestava prokázala, že se na nový ročník připravila znamenitě. Důkazem jsou 2 vyrovnané časy těsně nad 17 vteřin a tím pádem slušný bodový příděl za 2. a 3. místo. Loni jsme měli problémy jak zdravotní, tak se směnama, protože kluci někteří dělají na útvaru, tak nás loni jezdilo až moc. Dneska jezdíme v 7 lidech, jsme ustáleni, takže dobrý. Kluci teda je vidět, že se sešli, začali scházet na zestřikách, že tam nejsou velký rozdíly mezi sebou a zkusit rychlejší vodu, jak budou dobíhat, jak budou srážet a celkově tak nějak to probrát. Ale myslím si, že na začátek jako na tu dvoudenku můžeme být opravdu spokojeni. 13. místo na domácí dráze obsadili hasiči Žernovníku, kteří tak výrazně vylepšili umístění ze zahajovacího závodu nové sezóny. V němž skončili až 36. Cílem týmu, který se do extraligy zapojil před 2 roky, je ale především obhájit pozici nejlepšího zástupce blanenského okresu. Ta Žernovníku patří poté, co loni skončil z 90 body na 7. příčce. Máme úplně novýho proudaře, který zase se s náma seběhával a pohodili jsme takovou změnu sestavy. Měnili jsme strojníka za bečkaře. Přes zimu jsme trochu zamakali, no trochu víc jsme zamakali a trénujeme už asi 2 měsíce, takže příprava je.
Hasiči z Nevcehle sice vyhráli úvodní dva závody, ovšem vítězství v extralize nemají v žádném případě předplacené. Na zisk titulu si brousí zuby a hlavně rovná hadice více týmů. V Žernovníku si třeba vedl skvělé Renmotor Jinolice, který obsadil druhou příčku, když stejně jako vítěz zaznamenal útok pod 17 vteřin. A poměrně vyrovnané výkony předvedli hasiči z Laviček, bronzového celku z loňské soutěže. Prostě adeptů na zisk cenné trofeje je několik, což jen přispívá k atraktivitě 16. ročníku extraligy v požárním útoku. Na to prvenství je tady strašně letos manšaftů, který budou zlobit, kterýma se budeme prát určitě jako. Je začátek sezóny, někdo ustřelí, někdo prostě zaváhá, rozhoduje se až v tom závěru. Takže uvidíme na konci sezóny, jak to dopadne. Minulý rok to bylo otevřené až do posledního závodu. Letos to bude, doufám, taky tak. 14-dílný extraligový seriál sdělí jméno vítěze nejpozději 27. srpna, kdy se v Petrovicích uskuteční poslední závod.